Když skončil hráčskou kariéru, měl jasnou vizi, chtěl trénovat mladé hráče. Říká o nich, že jsou jak houby a skvěle nasávají nové informace. Mistr světa z roku 2000 Michal Broš vstupuje do své druhé trenérské sezóny. Hokejové talenty cepuje v Letňanech a v Kralupech a v roli kouče působí také u reprezentační šestnáctky. Děti tedy poznal dokonale a ještě hlasitěji dnes říká, nechte je hlavně hrát a nemučte výsledky. My hrozně tlačíme na pilu od startu, vlastně už u těch nejmenších dětí. Ty nejmenší děti jsou pod drsným tlakem, což si ty rodiče a ty trenéři neuvědomují. A od malička jim z toho neděláme jako zábavu, ale děláme jim z toho stres, což prostě uvaří spoustu těch dětí. Říkají kluci z dřívejší doby z té staré školy, že takhle to bylo i dřív, že na ten výsledek se tlačilo. Ale už nikdo si neuvědomuje tu druhou část toho, že když já jsem začínal s hokejem, tak na nábor přišlo 40 kluků a trenéři 20 poslali na jiný sporty, že prostě na hokej nemají. A z tohohle toho, když se uvařilo polovina základny, tak furt z toho byla hromada skvělých hráčů, který měli velký potenciál, aby tu kariéru někam dotáhli. 7, 8, 9, 10, 11. Směju se té polemice, kde máme ty konstruktivní obránce. Přitom z mého pohledu je to naprosto jednoduchý. Pokud znám trenéry, který malička obráncům zakazují bruslit do útoku, zakazují jim jako hrát si s tím pukem nějak moc, příkazy z něj odevzdej to útočníkům a zajišťuj to, nebo něco v páté třídě, ve třetí třídě, nesmysl. Pokud mají obránci v šestý, v sedmý, v osmý zakázáno střílet od modrý, že tam stejně nedostřelej, nebo že nadstřelej hráče. To je podle mě totálně prostě magorov. Jako pak se nemůžeme divit, no. Pak ta situace je oprávněná a za 10 let v té NHL beka nebudeme mít ani jednoho. Michal Broš patří mezi 65 českých hokejistů, kteří v reprezentaci a elitních soutěžích nastříleli přes 300 gólů, pozbíral 6 ligových titulů, i díky tomu dokáže mírnit ambiciozní a někdy nesoudné rodiče, kteří ve svých dítkách hned vidí hráče pro NHL. Po celém světě jsou naštvaný rodiče, všechny ty rodiče, švédský, finský rodiče, by to své dítě samozřejmě viděli v první lajně a 30 minut za zápas na ledě, to je úplně normální, jako bylo by divný, kdyby to tak nebylo. Ale jenom u nás, to, co se děje u nás, to, co si ty rodiče dovolej, prostě nemá po celém světě období. Znám spoustu šikovných trenérů, mladých, nadšených, který to chtějí dělat správně, ale nemají nárok, prostě, protože si nemůžou dovolit ty samé kroky, které si já třeba, řekněme, dovolit můžu. A doufám, že to nezní nějak jako myšleně nebo něco, je to jenom fakt, že ty lidi jsou možná schopní trošku se zamyslet a zjistit, že bych v něčem mohl mít pravdu, ale tady tomuhle potenciálně supervýmu trenérovi to nikdo neuvěří, takže on bohužel nemůže tu svoji práci dělat tak, jak by chtěl. Michal Broš je dalším vynikajícím hráčem, který našel své místo u mládeže. Je to další trenér, který je pro děti zároveň i velkým vzorem a který chce na české ledy vrátit to, co se na nich jako hráč naučil.